Orlovští zastupitelé se ve středu 19. června sešli na svém v pořadí 11. řádném zasedání. Zastupitelé projednali celkem 24 bodů programu, mezi které patřil například aktuální stav finančních rezerv města. Dále se zastupitelé zabývali problematikou řešení daně z nemovitých věcí v podmínkách města Orlová. Mezi projednávanými body nechybělo ani další využití kina Vesmír. Z diskutovaných bodů byl bod 2.17 ve věci revitalizace areálu letního koupaliště. Všech 24 bodů programu bylo nakonec řádně projednáno. Do diskuze občanů se přihlásili tentokrát 3 občané Orlové, kteří měli možnost vyjádřit své pochyby, potřeby a návrhy. Město je diskuzím s občany otevřeno. Zasedání zastupitelů je veřejné, tudíž se do diskuze může přihlásit jakýkoliv občan Orlové. A naše problematika je, na zastávce Zimné dvory v dnešním dní nemáme přístřešek u zastávky. Naproti Dolní Rudině, byli na Olovci, naproti Dolní Rudině tato seká 4x ročně. Slouží zrealizovaný regulační plán, který vlastně byl navržený v roce 2012. Ovšem, pokud jsou dodrženy všechny zákonné předpisy. Videozáznamy z jednotlivých jednání zastupitelstva naleznete na YouTube kanále internetové televize Orlová a ve videogalerii na webu města, kde najdete i zápisy z jednotlivých jednání. Další řádné zasedání zastupitelstva města Orlové se uskuteční 11. září od 15 hodin v zasedací místnosti Městského úřadu Orlová. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.